Takhle nějak si lidi představují zloděje aut. Primitivní násilí, IQ houpacího koně. Prostě do toho třísknu, ukradnu a jedu. Mylná představa. Podobným způsobem se možná za dob Vasila Biľaka kradly favority. Moderní auta připomínají spíš počítače. Mizí hrubé násilí. Zloději aut si nasadili bílé rukavičky. A nám jako majitelům by se mnohem víc hodil antivir. Chránit auto můžete různě. Pasivně, pískováním skel. Mechanicky, tím, že zamknete řadící páku, popřípadě kapotu vozu. Aktivně, že do auta instalujete vyhledávací systém. Existují ale i méně známé varianty. Originál klíček, odemykám. Auto se zdá OK, startuju a nic. Zkušenému autohackerovi nepomůže, ani když vymění řídící jednotku. Když nezasune do slotu tohle, neodjede. A po 25 vteřinách začne řvát s originál klíčkem. Zabezpečovací systém VAM R1 je starý 20 rokov. Vznikol v bývalom Československu, počas 20 rokov prešiel modernizáciou a rôznymi certifikáciami. Zabezpečovací systém, ktorý je montovaný v tomto vozidle, dokáže blokovať dvere automobilu, je možné blokovať brzdový pedál, plynový pedál, prevodovku, kľúčovú skrinku. V motorovej časti sa blokujú snímače polohy otáčok, injektory, riadiaca jednotka. Je možné blokovať ďalších 20 až 40 možných spôsobov a variácií, ktoré si vyberá sám mechanik, alebo dokonca niektorý majiteľ si už vybral u nás obvody, ktoré chce, aby boli blokované. Ukrást auto se dá na 50 různých způsobů. Čemu odolá tento v uvozovkách chytrý imobilizér? Systém chráni auto proti výroby náhradného kľúča, výmene spínacej skrinky, riadiacej jednotky, proti rušičke, čítačke, diagnostickému prístroju. Dokonca sa nedá prevrtať, rozvrtať. Ovláda sa zastrčím, jazdím, vytiahnem, nejazdí nikto. K autu člověk dostane dvě, jak bych je nazval, černé skřínky. Bez nich auto nejede. Černá skřínka nemá žádný odběr energie, nezatěžuje elektrickou soustavu vozu. Vyvstávají ale otázky, jak velký je zásah do interiéru a systému vozu. Pri inštalácii systému nevznikne žiadna škoda ani žiadny zásah do hlavných častí automobilu, dokonca není poškodená konštrukcia auta ani jednou dierou. Vytiahnem, absolútne nič nejazdí, aj pri originálnom kľúči autíčko neposlúcha. Prídem, aktivujem, zastrčím. Zariadenie sa montuje na dobre dostupné miesto a kazeta není väčšia ako originálny kľúč od auta. Takhle nějak si lidi představují zloděje aut. Primitivní násilí, IQ houpacího koně. Používají čtečky kódů, rušičky, GSM a GPS signálů, diagnostiku a řídící jednotky. A pozor, neradi odtahují automobily. Rádi s nimi z místa činu sami ujíždějí. Proto je každá překážka, kterou svému vozu dáte, dobrým řešením. Existuje řada fint a kliček, jak auto ukrást. Ale i mnoho způsobů, jak ho efektivně chránit. V našem pořadu jsme si všechny ukázali. Jaké jsou výhody a nevýhody jednotlivých metod, včetně dnes představovaného československého imobilizéru, najdete právě teď v podrobné tabulce na webu našeho pořadu.